Jak dlouho se Silva vlastně známe? My dvě se známe určitě 15, možná 16 let. A napadlo tě někdy, že by si byla ve správní radě nadace O2? Nikdy mě to nenapadlo. Vždycky jsem byla v té roli toho dobrovolníka, ale nikdy mě nenapadlo, že se dostanu do správní rady. A kdo vlastně je Silva Kodymová? Já myslím, že je to pozitivní, veselý člověk, který má rád lidi, a to myslím, že o mě všichni vědí. Je něco, co bys na sebe prozradila? Jako dítě jsem vyrostla v pivovaře a můj tatínek byl sládek a jezdila jsem domů přes vrátnici, což občas kladlo nějaké úskalí, a zároveň jsem hrála na lesní roh, což je netradiční nástroj na to, že jsem vyrostla na vesnici. Měla jsi vždycky blízko k aktivitám, které pomáhají. Vím, že jsi zmiňovala dobrovolníka, ale ještě něco tě napadá? Hele, moje první zkušenost byla, když jsem pracovala v Lidových novinách, tak tam vlastně v rámci nadace Lidových novin se nakládal první kamion, který odjížděl do Jugoslávie, kde tenkrát byla válka. A ta druhá zkušenost je, že moje kamarádka pracovala dlouhá léta v parapleti, a takže jsem se snažila jí vlastně pomáhat i tam, a setkala jsem se se spousty znevýhodněných lidí, kterým se vlastně život otočil na ruby během jednoho dne. Když se vrátíme k nadaci, kdyby se měla vypíchnout 1 nebo 2 projekty nadace O2, jaký by to byly? Je Chytrá škola, to je vlastně projekt, který podle mě nadaci charakterizuje. A druhá věc je Ruku na srdce, protože já jsem ten člověk, co má rád lidi, a ty konkrétní příběhy mě vždycky jako zasáhnou a snažím se být nějak jako trochu užitečná. Teď mě napadá, ty jsi ta, která vlastně vede tenhle projekt Ruku na srdce. Co mám udělat pro to, abych se třeba jako víc zapojila, abych třeba nominovala nějaký příběh? Já možná řeknu jenom pár slov o tom projektu. Jsou to interní zaměstnanecké sbírky pro zaměstnance O2 a pro zaměstnance dceřinných společností O2. A oni do toho můžou nominovat někoho, kdo se ocitl v těžké životní situaci. Může to být třeba člověk se zdravotním znevýhodněním, který potřebuje vozíček, rehabilitace nebo nějakou speciální zdravotní pomůcku, ale můžou i nominovat děti z rodin, které nemají dostatek finančních prostředků na doučování, na kroužky nebo na tábory. Já vím, že zaměstnanci přispívají poměrně hodně, že jsou poměrně štědří, a to je jako neskutečný, jakou sílu právě potom mají, aby změnili ty lidský příběhy. To je skvělé. Je pravda, že ve chvíli, kdy vyhlásím sbírku, tak během chvíle už máme skoro 50% té sbírky vybraný. Teď je ten správný čas na to nominovat nějaký ty lidský příběhy. Určitě. Je to tak? Nominovat můžou kdykoliv, jenom se zařadí v případě do toho pořadníku, ale můžou kdykoliv přijít s tou nominací, případně mi zavolat a já jim ráda pomůžu k tomu, aby jsme mohli tu sbírku spustit.